Zdarec všichni, moje jméno je Nejvá, hrajeme Euro Truck Simulator 2. Možná jste si všimli, že mám svůj vlastní truck. Já jsem totiž se zadlužil až po uši, bohužel nešlo to jinak. Půjčil jsem si nějakých 100 000 euro, koupil jsem si ten úplně nejlevnější truck Volvo ve výbavě žebrák, takže nemám vůbec nic. Je tam nejslabší motor, ta nejhorší převodovka, nejmenší kabina. V tom se snad ani nedá spát, tyjo. I když teďka jsem tady přečkal noc, takže nejspíš nějakým způsobem, jo. Každopádně, teďka se musíme podívat, kam se vydáme dál. Trošku jsem se díval na mapu a jsme teďka v Kaunasu, kam jsem si dojel. A máme tady kousíček Vilnius, který máme neobjevený a bylo by pěkný, kdybychom se tam podívali. Ale ještě dřív, než se pustíme do Vilniusu, by se koukl tady sem, tady nějaký otazník, bude tam buď nejspíš prodejce, ne, ten je tady. Takže nějaká personální agentura by tam mohla být. Zkusme se na to podívat. Rozsvítíme si. Kde já tady poznám jako rozsvícený světla? Tady vůbec není žádný indikátor světel. No, se mi to zdá. Budem doufat, že takhle je to správně. Myslím si, že hra nás když tak upozorní, když to tak nebude. Nebudem se zdržovat a vyrazíme rovnou tam k tomu otazníku. Myslím si, že je to tady. Tam nevidím, tak tam takhle vtrhnem. Či je to tady tak doleva? Jo, to by mohlo být. Jako jede to moc pěkně, jak to nemáte návěs. S návěsem tady to auto nejede nic moc, teda bohužel. Já vám pak ukážu přesní specifikace, jestli to někdy najdu, co tam všechno máme. Bez návěsu to jede dobře, s návěsem hůř. Díval jsem se, jestli tam nemám nějaký zakázky s nějakým tím nákladovým, jakoby DLCčkem, ale nemám v tuhle chvíli. Můžu tam být takhle hasičům? Asi můžu, nikdo si nestěžuje, ani hasiči. Takže to vypadá, že všechny v pohodě. Wow, tady, podívejte, já jsem v posledním díle sliboval, že si ukážeme tu buchanku. Tohle z toho. Moment, já to zkusím dělat takhle. Zkusím si. Kde se tady fotím? Tady se přece dalo fotit. Tady někdy byla taková jako ikonka. Cože? Prožič vozidel. Něco dělám špatně, sorry, já se to omlouvám. A tady byla přece vždycky ikonka. Jak si můžu vyfotit svůj truck? Wow, dobře. Poraďte mi, kde to najdu? To se něco změnilo, nebo v čem je problém? Každopádně, tady tohle stop, tady ta malinká dodávka kulatá, to je UAS 452, kterým se říká buchanka. Nádherný auto, nádherný. Fakt se mi to strašlivě líbí. A hnedka vedle máme Ladu Nivu. Viděl jsem tady mnohem víc takových zajímavých aut. Viděl jsem tady Moskviče, novější Lady, takový ty klasický žigulíky, nebo to už byly Lady s těma hrnatýma světlama. Tady ten autobus je takový jakoby lehce místně příznačný. Spousta nových modelů, moc se mi to líbí. Pustíme se dál, ať to nezdružujeme, tamhle si zkusíme vyzvednout ten otazník, uvidíme co to je. Každopádně, že to bude mít pěkně prozkoumaný, tedy nějaký práce na silnici, to je takový docela blbý. No to se člověk potře ani neví jak. Čím víc to bude mít prozkoumanýho, tím samozřejmě líp. Nějaký zakázky do toho Vilniusu tam byly. Doufám, že zatím po pojíždění tady takhle po nocích, takže to nevyprší a že se nebudu muset jakoby pouštět do nějakých jiných měst. Každopádně pomalinku budeme opouštět Litvu. Jsme v Litvě. Já jsem úplně marný ten zeměpis ohledně tady těch zemí takhle v dáli. Takže myslím si, že jsme v Litvě. Takže pomalinku opustíme Litvu a pustíme se do Rigi, která je, pokud se nepletu, v Estonsku. Hlavní město Estonska. Pokud tak není, tak se vůbec nebojte mě na to upozornit, že jsem měli to a že si mám doplnit vzdělání. Co to je, tyjo? Tady, co to je? Personální agentura, ok, super. Takhle jako utopená uprostřed zástavby. V Kaunasu, ok. Tam někdo kouká. Co to je? Tak nějaký vánoční stromeček v okně. Tak, tady doufám nic nepojede teďka, vypadá to čistě, ono v noci toho moc nejezdí, takže všechno v pohodě. A já se tady jenom kochám tou industriální architekturou, tyjo. To je vyloženě ošklivý město tohle, co to. Kaunas nebude můj oblíbený, hele, tam je zase buchanka. Dobrý, já tady takhle zakápnu a koukneme se, co si můžeme nabrat za zakázku, takže nabídka zakázek. Jsme v Kaunasu a chceme jet do
No, to je přesně to, jak jsem to očekával, jako. Já bych chtěl jít sem, to je Vilnius, ale... Tady není žádná zakázka do Vilniusu, to je v pytli. Ale je tady Riga. Jo, tady teďka jsme v Litvě a Riga je v Lotyšsku, ok, dobře, omlouvám se. Máme tam Rigu, tak co, vezmeme si Rigu, to... Rezekne, to je tady. Co je tam za město? Uténa, nebo tady něco do Utény, že bychom si objevili Uténu aspoň. Uténa, jasně. 3400, sklopka, pěkný, jasně. Vezmeme si tady tu lunsku zakázku a pojedeme do Utény, což je kousíček. Sorry, už jsem se lekl, to jsou policajti, ale nebyli to policajti. Jsem tam trošku propudil nějaký místního civila. Tak, tady provozek na Václaváku, to. Go. 4 kiláčky na klátku, to je docela v pohodě. Jako fakt? Takhle vtrhneš po Rusku. Jo, tady si ještě prozkoumáváme nějakou silnici, kterou prozkoumanou nemáme. Já se zařadím tak do vedlejšího pruhu, protože budeme odbočovat tady. Blinker doleva teď. Dobrý. Ničeho jsme nenabourali. Dobře to dopadlo. Nejsem úplně zodpovědný říček, se na to kouká. Co se dá dělat. Tak užijeme si trošinku Beyond Baltic Sea v noci. Protože vypadá to, že jsou půl jedný ráno. Já jsem dojel tady do Kaunasu. Tam byla lokomotiva. Tu chci vidět. Nějak docela pozdě odpoledne, byl jsem unavený. Tady to není jak oběd, ježišmarja, to mě mrzí. No, lokomotivu tu musíme vidět každopádně. Úplně jsem ji minul. Dokonce tady taková moc pěkná budova, která má jakoby... Vypadá to jako takový nějaký skleněná kancelářská budova. Ale má ty okna buď polepený, nebo nějak jako poleptaný a je tam takový jako pěkný místní... takový jakoby... Jak to nazvat? Takový kresby, hieroglyfy asi ne. Ale kresby takový úplně nádherný, takže se na to kouknem. Já tady takhle naložím náš návěs. Stůj. Tak, nabídka zakázek. Jo, máme ji tady. Co je to? GPS? Není to GPS? Já si ji vezmu, zkouším, jestli tady nemáme možnost změnit návěs, ale nemáme. Takže pojedeme s tím úplně standardním a tam dole už na nás někde čeká. Nějaký cement povezeme. Nebo možná písek, nebo něco na ten způsob tady ze stavby. Ale jo, v Kaunasu se staví, to je fajn, to je dobrý vědět, že to město nestagnuje, že se rozvíjí. To je vždycky dobrý znak, když se v městě staví, tak to znamená, že to město je zdravý. Tak, co budeme tam? Držme si palce. Trošku jsme už vyšli ze cviku. Tady jistě z těch úkonů. Už se ani... sakra, dobře. Tak jsme to trošku nabourali. Přijde mi, že tady jsou takový strašně jakoby tupý brzdy. Já to budu muset nějakým způsobem jako zjistit, co se děje. Jestli se to dá nějak nastavit. Co vezeme? To je špatný tlačítko. Vezeme výkupová zemina, ok. 23 tun, tyjo, tady můj chudáček, tyjo, nedomrlej. Poveze 23 tun, jo. Utena Agrominta. Ok, to je zajímavý název firmy. Ale... Shit, tyjo, máme jsme odřeli výkupovou zeminu. Dobrý, zvládli jsme to. Tady asi pojedeme trošku pomalej, ať to tady nějak jako nepřevrátíme. Podíváme se na ten vlak, ten chci vidět, tyjo. A my tady sebe přepočítávat, to strašlivě řvát, ale to vydržíme chvilinku. Tak, nic nejde. A pustíme se do toho, tyjo. Tady tyhle ty malý detaily se mi právě hrozně líbí na tom Eurotruck simulátoru, že oni si s tím fakt vyhrajou. A vy máte pořád co objevovat v té hře, to je úplně perfektní. To je prostě jako by tam byl nějaký průmyslový komplex a tam stála lokomotiva zaparkovaná. A nebyla to jako lokomotiva moderní, ale bylo to nějaký parní vlak, takže taková jako... Taky na upoutání pozornosti. Koukneme se na to. Tady je ještě nějaký křoví. Všiml jsem si, že tady jsou docela zajímavý jakoby billboardy, cedule, nejrůznější jakoby reklamy, což je taky docela pěkný. A tamhle už je červený, vidíte to nalevo? Co to je? Ty to nějaký... Aha, tady nádraží, jasně, nebo něco takovýho. A tady je prostě lokomotiva. Mazec,
Mazec, super. Já se tady zkusím otočit. Snad to zvládneme. Když to asi nebude úplně easy peasy. Odřeme to tady. Tyhle ty křížky nadřeme, je to dobrý. Pěkně nám ladí návěs s tím, návěs s barvou kabiny. Obojí takový blitě bílý. Sorry pánové, já se tady kochám blokem, vůbec si mi nevšímejte. Dobrý, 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 fakt dobrý, to se mi líbí to, co to. Pěkný detail. Co tady najdeme dál? Tady jsou nějaký nádražní budovy, respektive nějaký nádražní zázemí to vypadá. Super. A to je už nějaký normální bydlení, protože tam je satelit na tom. Tyjo, to se mi líbí. Hej, dobrá práce, SCS. Zatím se mi to líbí, tady to DLCčko, vypadá to moc pěkně. A to jsem toho moc nenajezdil, takže kouknem se dál. Já tady zkusím trhnout toho, co se tlačí vedle mě, protože se s ním nechci prát potom, tam na křižovatce. Jsme rychlejší. Máme těžší náklad, ale jsme rychlejší. Tam jsou ti policajti, co to bych asi to neměl moc roztahovat. Zákryš. Dobře, tak další reklama. To je reklama na stavění v Kaunasu. Taková stavební firma. Tady to je starý žigulík, to neboli Lada. Žigulíky měly takový ty kulatý světla. A Lady podle mě byly ty, co už měly ty hranatý, pokud se nepletu. Jo, je to možná jako zdá se jako přitažený za vlasy, ale co se díváte jakoby na videa prostě z těch ruských silnic, tak vidíte, že tam tady ty auta pořád prostě jakoby jezdí, jo. A ten naprostý peklo, když se třeba jako vybourá, protože to nemá samozřejmě žádný bezpečnostní věci, to spoustu z nich snad nemá ani pásy. A pokud má, tak to ti Rusové nepoužívají. Takže není to jako nějak úplně extra přitažený za vlasy, že tady na těch silnicích nacházíme tyhle starý auta. No jak jsem říkal posledně, tak třeba ta buchanka se pořád jakoby vyrábí, furt se dělají nový a nový, protože je to asi spolehlivý a lidi to mají rádi. Spolehlivý, laciný a lidi to prostě kupujou, no. Co naděláte? Tak, vyjedeme z Kaunasu, máme to nějakých 160 km, což je víceméně v pohodě. Jo, a tamhle to napravo, to je ta budova, o který jsem mluvil, pokud se nepletu. Teďka to jako tak nevyniká. Já zkusím takhle přibrzdit. Teďka to nevyniká, když to bylo ve dne, tak to bylo mnohem lepší, protože tam opravdu vidíte jakoby takový náznaky těch kreseb, takových těch místních. Ve dne to je vidět mnohem líp, to budeme muset ještě navštívit tady to město někdy ze světla, abych vám to ukázal. Nebo se tam zajděte sami, pokud tady to DLCčko máte, podívejte se, protože to vypadá fakt moc pěkně. Nicméně Kaunas se s námi pomalinku loučí. Bere nás to na Vilnius, tam teda nejedeme, bohužel, tam se budeme se podívat někdy později. Ale jedeme do Utény, což je další litevský město. Pomalinku to budeme všechno objevovat. A já doufám, že se tady dostaneme k moři, protože kolem moře ty cesty jsou moc pěkný. Díval jsem se, že hodně důležitý tady na tom kolem toho Baltského moře, tak jsou samozřejmě trajekty, protože moře, trajekty, převozy po vodě jsou asi mnohem holy kvakamouly, to jsem úplně nezvládl, to naštěstí odbočuje. Tak, já se takhle vymotám, zabrzdíme a frčíme. Ano, tam se tlačíš. Tak, takže tady spousta přístavů a spousta nejrůznějších přívozů, kterými se můžete dostat na nejrůznější místa. Jsou to rozhodně zkratky, že nemusíte nic objíždět po souši. Což třeba z Finska do Švédska by rozhodně byl problém objíždět to po souši, to byste museli celý tady všechny tady ty pobaltské státy přes Polsko, tam se vlastně ani nedostanete úplně po souši. Museli byste někam k severnímu polu nahoru nejspíš, aby to fungovalo. Tak jo, jsme na dálnici, trošku to roztáhneme, ať se nezdržujeme. Myslím, že tato cesta nebude úplně nejdelší, povolená 70, tak tam dáme 70. Nastavíme tempomat, teď, trošku to stáhneme a jedeme. Jak se tady? Káčko jsou dálkový světla, trošku si rozsvítíme dálkový světla, ať dobře vidíme. Ten před náma z toho asi nebude úplně nadšený, ale oni jsou prostě zvyklí na to, jak my tady jezdíme. Tady se s tím stejně nikdo nemaže. Trošku mě mrzí, že jdeme v noci, jestli nemůžu udělat fotku, protože bych potřeboval udělat novou náhledovou ikonku na vlastně na Euro Truck Simulator. Zkusím se podívat, jestli to nějakým způsobem půjde třeba tam někde za světla. Aha, já bych tak měl odbočit, co? Pod nějakou půliční lampou, tam chytneme nějaký dobrý světlo třeba. 50.
Brzdi čeče. Tak, to byl krátký úsek, který 170 km rychlostí, jeď prosím tě s tou škodnou. Nějaký litevec s lopatou. Jeď, pryč, pryč, já ty odboču. Ty jdeš rovno, doufám. Jo, výborně. Potřeba jich trošinku obnovit zase ty náhledový obrázky, jak se tomu říká. Miniatury, protože jak jsem vlastně přišel o ten profil, mimochodem teďka mě Krysák psal dolů pod video, že vlastně taky přišel o svůj profil, taky začínal od začátku. On to měl kvůli upgradeu Windows nebo nějakému updateu. Já jsem teda reinstaloval celý počítač, takže jsem to jako mohl očekávat, ale chápu, že Krysáka to asi naštvalo mnohem víc. Mimochodem Krysák je jeden z těch, kteří vyhráli jedno DLC, pokud se nepletu. Myslím si, že přímo ten special transport, ty těžký náklady, nebliky na mě, já vím, dálkový. Tady jsem rád, že Krysák tady zůstal u nás na kanále a sleduje i novou sérii z Beyond the Baltic Sea. Jak jsem prostě přišel ten profil, tak už nemám ty skiny a ty kamiony, se kterými jsem jezdil předtím a na který jsem měl ty náhledy udělaný. Takže bych chtěl si udělat nějaký nový, doufám, že jsem to nezapomněl za tu dobu. A tady ten bílej vlastně kamion s tím bílým návěsem by mohl být docela pěkný, to, takže já to zkusím někdy nějak vyfotit. Až dorazíme do... Tam, že to jedeme? Uténa. To zase bude, než si zapamatuju všechny ty města tady, to bude peklíčko. To si dělá telegraci ze mě. Vlastně tak jako křousnout ze zádu, jo. Jeli to. Pruhovaný. Zrovna od nich bych to nečekal teda, i když tady je takový divoký východ. Tak, nevadí, tady budeme stejně odbočovat, doufám, že oni půjdou někam do háje. A my se pustíme tady doleva. Jo, pozor, pozor, tady je stopka. Tady je stopka. Takhle jdu dálku. Sakra. To auto fakt nebrzdí vůbec. Co jaka budeš dělat tady? Už čekat. Vlastně... Narvu to do policajtu a oni nic. Asi tušil, že za ní nic nedostanu. Tak, dobrý. Tam je nějaká čerpací stanice, která nás úplně nemusí zajímat v tu chvíli, protože máme téměř plnou nádrž. A vrčíme směr Téna. A, už začneme pamatovat, je to dobrý. Tak ještě chvilinku budeme to mít 100 km, tady se 70, takže to pěkně roztáhneme, ať se moc nezdržujeme. Jsem rád, že si pomalinku objevujeme Titanstu mapu. Myslím si, že nám budou zbývat tady z toho státu ještě dvě nebo tři města, které nemáme objevený. Ale to nevadí, k tomu se dostaneme později. Budeme se posouvat pomalinku jakoby nahoru na sever. Já se moc těším na to Finsko. Tyjo. Jižní Finsko, to musí být hrozlivě zajímavý. Pokud to bude tak dobře udělané jako ta Skandinávie, která byla vlastně v tom Skandinávia DLC, tak se máme fakt na co těšit. A já věřím tomu, že to bude úplně stejně dobrý. Tyjo. Wow, tady je takový jakoby kopeček, škrábeme se někam nahoru. A je to pěkný, to. Tady byl nějaký... No jo, no, se nezblázně, tak jsem stal flaster. Já jsem si dávat pozor, protože mám docela vysoký splátky. Myslím si, že denně platím něco kolem 2000 euro za ten úvěr, který mám, což je strašný, tady tak mezi námi. Tak jo, tak se sklidníme. Tady koukám, jako že jsou mnohem aktivnější než normálně v Evropě s těma radarama. Jedno město, dva flastery, tyjo. A koukejte na tu architekturu kolem. Takový malinký, pěkný domky. To je skoro jako český domek z dědiny. Super. Tak, a tady máme 80. Tak tam dáme takhle o 30 kiláků víc. A uvidíme, jak nám to půjde. Dáme si na to dálkový. Ještě jsem nepřidali teda asi zvěř přebíhající přes silnici a to by taky mohlo být docela zajímavý jakoby jako doplněk, že by tam přibyla třeba srna. Že byste museli... ne, to ani nebudu rozvíjet, ty myšlenky. Že byste museli zabránit strážce se srnou, jinak by vám to jako poškodilo kamion. Ty krása, se s tím taky nemažet, jo. Ty by musel dávat asi dobrý pozor tady na tom z těch silnicích, jinak skončím špatně. A to nebude dobrý, protože jestli se vysekám, jestli zruším kamion, tak v tomto chvíli asi nebudu mít úplně na servis. Musím šetřit, no.
Zatím jsem pořád na první úrovni, takže doufám, že s dovezením téhle zakázky se posuneme na druhou, dáme si tam nějaký další, já vím, neblikej na mě, dáme si tam nějaký další, tu dlouhou vzdálenost, abychom mohli brát další zakázky. A trošku přemýšlím, co nám vlastně odemkne tu možnost vozit. Dobře, já to vypnu ty dálkový. Jste nějací nervózní. Teď budu odbočovat, pozor. Přemýšlím, co mě odemče vlastně ty... Oni tady prostě stáli v koloně a blikali blinkrama, abych si to uvědomil, abych viděl. Uténa, jsme v Uténě, to je dobrý. Zpět k té myšlence, kterou jsem rozvíjel. Není se potřeba za achievement, nebo ne za achievement, ale za ten skill, abych si otevřel ty special carga. Budem tomu říkat special carga, jo, vy budete vidět, že mluvím o těch nejrůznějších. Kde ses tam vzal, čeče? O těch nejrůznějších nákladových DLC. Takže nevím, co je potřeba všechno, proto musím to nějak vykoumat všechno. Nicméně ještě včera večer jsem si nakoupil Krone DLC, což je DLCčko, který přidává Krone návěsy. Nejrůznější typy, nějaký mrazák, normální, snad nějaký jakoby nižší podval tam byl, což je taky docela pěkný. Je to zase dost rychle, takže bych měl asi trošku zpomalit, teď mi dostanu další flaster zbytečně. Oni nejsou teda úplně velký, ale je to samozřejmě zbytečný, si nechá dát pokuty. A znáte mě, já jsem takový šofér, který rád jezdí podle pravidel. Tak, máme od Uténu objevenou 2.58, to se ještě nerozednívá, bohužel, takže to jako by na nějakou pěknou fotku není. Hej, ale to mě řekněte, kam zmizelo to focení? To se muselo schovat pod nějakou nabídku, protože já tomu jako nevěřím, tady je 80, proč jdu 50? Nevěřím tomu, že by jakoby tady tu feature odstranili, to se mi jako nechce věřit. A pokud si dobře pamatuju, tak hnedka na té úvodní obrazovce, že jo? Tam byla jakoby ikonka toho foťáku a mohli jste se hnedka přesunout na focení tohoto vašeho traku. Tak. Tady. Nebo jestli to nějaká ochrana soukromí, třeba někomu vadilo, že je fotí. A podali stížnost na SCS a SCS musel odstranit možnost focení, jo. Mohli třeba dát jako rozmazávání obličeje, že jo, nemyslím na ten způsob, ale ne. Oni odstranili celý foťák. Ještě se na to podíváme. Když se kouknu takhle. Vylepšení k dispozici herní čas. Instač ten asi... Tady je fotostudio, jsem prostě slepej. Jasně, dobře. No to bylo určitě jinde předtím. Vidíte, ono není dobrý světlo na to. Jako možná bych to... Zkusme to, třeba z toho ještě něco vytáhnu potom. Myslím v tom v Gimpu, až to budu nějakým způsobem upravovat. Já to zkusím nastavit nějak takhle, počkat, čím se dostaneme jenom takhle. To je taková dramatická fotka, tohle, co to vyložení. Dáme to sem, protože já tam většinou tady takhle do toho prostoru dávám jakoby nápis, co to je za hru, takže zkusíme to takhle. Wow, to je hodně dramatická fotka. Jo, třeba to půjde. Uvidíte, jestli... Vy to asi budete vidět dřív než já, protože jestli jste jako náhodou obrázek z toho videa viděli tady ten kamion, tak se to povedlo, nebylo to moc tmavý. Pokud tam je jiný, tak se to nepovedlo, bylo to moc tmavý. Tam už vidíme vlaječku, blížíme se k cíli, perfektní. Dovezeme si další náklad, nabereme nějaký další expíky. To ty si začíná, to nějaký kamion, tak bylo, že veze auta. No ne, bylo to nějaká nádrž. Zajímalo mě, třeba jsou tady kamiony, které vozí tady ty staré ruské věci. Další policajti. Ty mě nespokutovali. Jestli je tady nějaký kamion, který vozí ty staré lady a tak, to by bylo pěkný. Kamion plný buchanek třeba. Tak, tady budeme odbočovat. Budeme brzdit radši zavčas, protože... Asi víte proč. Tak, a přímo proti nám další nákladák. Super. Jo, přežili jsme to, za námi zřejmě jdou nějaký další auta. Asi jdu tady do práce. Jak se to jmenuje ta firma? Agrominta. To byly zaměstnanci Agrominty, kteří jdou za námi. Takzvaně Agromintéři. Tak, poslední 4 kiláčky. Super. Tady je odbočka už přímo k hale.
přímo ke skladišti. Oh, šatolina, perfektní. Oh, shit. To nebylo dobrý. Ale přežili jsme. Tak, hej, wow, to je úplně jako fakt taková hustě zemědělská věc. Enter. Dáme si to na jistotu. Ať se aspoň podíváme trošinku, jak tady vypadá. To jsou nějaký skleníky, nevím, co ten způsob. Ty už je pěstují nějaký věci. A tam jsou jakoby... Jo, nechci přeskočit parkování. Tam jsou nějaký silážní věže. Možná kravní, tady je budova kancelářská. OK. Tak jo, stojíme, skládáme. Máme hotovo. Objevili jsme si u Ténu další město. Zobrazit výsledky. Já už jsem na druhý úrovni, OK. A to jsem se dostal teďka. To jsem teďka přeskočil na tu druhou úroveň. Takže pokračovat. Vybereme si náklady vysoké. Jo, já bych skoro řekl, to budou nějaký tady ty náklady o vysoké hodnotě. Možná ten křehký náklad, tam něco na ten způsob. Úsporu nic dobrát nebudeme. Ale víte co? Zkusíme tohle. Náklad o vysoké hodnotě. Použít. Uvidíme, třeba tam budeme mít nějakou zakázku, kterou bychom příště mohli nabrat. Nabídka zakázek. V tomto chvíli bych se možná podíval na to, jak se dostaneme z Utény do Rigi, pokud by to šlo. Teoreticky by to jít mělo, není tak daleko. Takže, máme tady ještě 1, 2, 3 neodhalený města v Litvě, ale my zamíříme do Lotyšska v tomto chvíli. Riga. Výborně. Latvia. Povezeme ocet. Riga nebo mrkev, nebo kancelářský papír. Co je nejhodnotnější? Nejhodnotnější je ocet. Tak jo, a pojedeme do Lotyšska. Opustíme Litvu, pojedeme do Lotyšska, budeme se posouvat na sever. Určitě zajedeme tady do Ruska, tady někde je Petrohrad, že jo? Petrohrad, jasně, tam se chci podívat, to je tam zajímavý. A tady mám... Jako fakt? Okej. Okay. Tam nepojedem. Tady je Tallinn někde. Tallinn je moc krásný město, tam bych chtěl podívat ve skutečnosti, takže určitě vezmeme takhle z Rigi, tady jsem nahoru, do Tallinnu, do Petrohradu, no a to už bude kousíček do Finska. Tak jo, dávám to nastavit jako cíl GPS. Zatím se tam vypravovat nebudu. Nechám vás tady pokochat se místní JZD. Hej, kucí, tam mají Range Rovera. Tady zemědělci se nemají špatně. V Litvě. OK, tak jo. Pohledem na náš nádherný šedej komplet se na vás, se s vámi loučím. Víte, jak to je, prosím, nazdílejte video, pokud můžete, dejte like, dejte odběr, pokud neodbíráte. Ať děláte cokoliv, tak se mějte fajn, dejte dobrou hru a uvidíme se příště. Zatím čau.